pôsobilo, lebo jak ty si to prežíval? Já jsem Pánu Bohu vděčný za to, že se vlastně rok od roku mladých lidí se tady sjíždí víc na Výsobříze. A mám z vás obrovskou radost. Já jsem byl chvilku jenom na náměstí v Banské Bystrici dneska. Věřím tomu, že se to teprve rozjíždělo, že vlastně podle těch zkušeností, které jste vyprávěli, tak vlastně to potom přicházeli později. Mám tam velký radost z toho, jak bezprostředně mluvil Cornelius. Myslím, že pokud člověk chce a pokud člověk je přemýšlivý, tak to zaujme. Samozřejmě pokud jsem rezistentní na evangelium, tak neosloví nic. Chcem byť stále s tebou, tam, kde tvoj vietor fúka. A pokud by někdo z vás se chtěl podělit o to, jak jste třeba vy v vašem životě poznali Ježíše Krista. Tam, kde tvoj vietor fúka, tak konaj svoje dielo. Zošli svojho ducha, chcem byť stále s tebou. Tam, kde tvoj vietor fúka. Tam, kde tvoj vietor fúka, konaj svoje dielo. Zošli svojho ducha, chcem byť stále s tebou. Tam, kde tvoj vietor fúka, tam, kde tvoj vietor fúka. Konaj svoje dielo, zošli svojho ducha. Chcem byť stále s tebou, tam, kde tvoj vietor fúka, tak konaj svoje dielo. Zošli svojho ducha, chcem byť stále s tebou, tam, kde tvoj vietor fúka. Konaj svoje dielo, zošli svojho ducha, chcem byť stále s tebou, tam, kde tvoj vietor fúka. Konaj svoje dielo, zošli svojho ducha, chcem byť ostatných oboznávam o 45 dní prednášach, takže áno, volám sa Monika, som tu zo Zvolenia, mám 20 rokov, ale cez školský rok som začala v Bratislave, pretože tam študujem.
študujem na stavebnej fakulte Slovenskej technickej univerzity. Svoje dielo